Institutu Terezínské iniciativy. A pan Rubínek si pozval kolegyně Janu Stejskalovu a Radanu Rutovu, protože tuší, že se... Šplíchalova, promiň. Promiň. A to se známe 20 let. A to se známe 20 let. Já mám ještě ráno, všichni do mě znají, vědí, že před 10 let nemůžou čekat 100% a bezchybný projev, takže já se vymluvím na to, že ještě není 10. A protože tuší, že určitě padnou otázky na novou verzi památníku, na to, co se tam děje, a vzadu sedí Dorot, která bude tam i překládat. A moderuje Roman Ferstl, kterému dávám tiho dlhé slovo a já budu spovzdáli kreslit a případně. Vodu mají oni na stole, vy když byste měli smět, tak vodu si tady najdete. Uspořádání je také, že bohužel budete muset projít a vrátit se zpět, ale my vám to odpustíme. Tak ještě jednou dobrý den. Děkuji, vidíte, to vám mám jenom nepoplatu. A takové složité. Je na platu. To bude tím. Všechny vás pěkně vítám, to bylo ten dne. A ta debata dopolední bude vypadat následovně. Nejprve se nám představí hosté, řeknou něco o sobě, něco o instituci, ve které působí, a následně bychom dali i prostor vám, budete mít potřebu se na něco zeptat, zeptat něco zjistit. Už to nedostaneme. Aby dámy dostali přednost, tak začnou. Jde tam, please, tell something about So, Bet Terezin was established in... The idea of establishing Bet Terezin started in 1955. It was 10 years since the liberation of Ghetto Terezinka, on 8 May 1945. And the people who survived, who came to Israel, were spread all over the country. And they decided that they want to do a kind of a meeting to celebrate, if that's the word, 10 years for liberation. And they were looking for a place, and Bet Terezin, Kibbutz Givat Chaim, the settlement is kind of in the middle of the country. And not only that, but also some survivors from Terezinstadt were members of this kibbutz. And kibbutz is a kind of a settlement that is a commune settlement. So anyway, people there in Givat Chaim invited everybody to come there. And when they met, they started talking. One of the things in Israel in the 50s was that people did not talk about the Holocaust and about the ghettos and this kind of... by the way, if I'm too long, so cut me short. Okay. Yeah, sorry. Okay. Bylo to splávně krátce. Vejterizm vzniklo v roce 1955, takže 10 let po konci války v Izraeli. Kibbutz je někde uprostřed Izraela. S tím, že se tam byly tam pozvaní přeživší z Terezino a nějakým způsobem vytvořili takovou organizaci. Něco, co jsem zapomněla zmínit. Jestli můžu, v té předinternetové době k tomu, aby se lidi mohli vidět, se museli sejít skutečně, a právě proto, že Givat Chaim je skutečně v centru Izraele, tak to všichni měli přibližně stejně daleko, tak to je jeden z důvodů, proč to bylo právě tam, a taky tam je spousta Čechů, v tom toho býval hodně Čechů v té oblasti, jenom v kibucu Givat Chaim. In Israel, the people who fought with weapons, like in the Warsaw Revolt or the partisans, in the 50s, they were the ones who
people looked at them. But those who were in the ghetto or in camps, their story was not told. And when they met in Givat Chaim in 1955, they decided they wanted to tell the story of the ghetto because they wanted to tell the story of opposition without weapon, resisting without weapon. If you try to be a person and to keep human ideas, then it's also a kind of revolt, not only if you're fighting with weapon. This was the starting part. It took them a few years to build the first building, who was a commemoration room, and then later on it became an educational center and an accredited museum. And there's also an archive that people keep collecting things from the ghetto already when in the time of the ghetto, and they brought it to Israel. Survivors who came to Israel also brought things to the archive, so we have very interesting diaries, all kind of items that were kept by the people from the time of the ghetto in our archive. Thank you. Takže jestli jsem to dobře pochopila, tak po válce ti, kteří byli v odboji a bojovali proti nacismu, tak byli v Izraeli vyspívání jako hrdinové, oprávněně. Ale současně myšlenka by Terezín je, aby se uznalo i takové to tiché hrdinství odporu už v tom, že si zachovali lidskou důstojnost a tak. To znamená, že chtěli vyprávět příběhy lidí z geta, protože o těch se tolik nemluvilo. A postupem času se stala z instituce a má i vzdělávací přesah a je tam archiv spoustu těch příběhů, dokumentů a podobně. Do you want me to speak about the name, or is it? No, please. So, the meaning of the name Beit Terezin is the house of Terezin or the home of Terezin. In Hebrew, it's the same word. And I was asked before why, and I think it's not official, but the people who survived, who came to Israel, most of them lost all their family in the Holocaust. So these meetings that continued every year at 8th of May since 1955, the survivors keep on gathering at this date every year. And for them, this meeting was like a family meeting, even though they were not related. So I think that's the reason they called it a home of Terezin. For them, it was like home. Takže význam názvu Beit Terezin je jak dům Terezin, ale Beit se překládá také jako domov. A kontext je ten, že spousta z těch, co přežili Terezin, tak přišli o celou svoji rodinu a domov neměli. To znamená, že se jim domovem a rodinou stali ti, co se spolu scházeli v Beit Terezin vždycky jenom setkání v květnu. Já k tomu přidám v hebrejštině to slovo bajt, to spojení bajt a něco je velice, velice užívané. Synagoga je Beit Knesset, místa, kde se setkáváte a tak dále. Takže to vlastně ten Beit Terezin s podobným způsobem vzniklo gramaticky, řekněme. Já tady jenom dodám, jsem právě s Tami řešil překlad do češtiny, protože na oficiálních stránkách ministerstva zahraničních věcí je vlastně oficiální překlad dům Terezín, což jako v tomto případě vlastně koresponduje s pravým významem. Tak i tam by se líbilo, kdyby i oficiálně v češtině to bylo spíše domov Terezín, pro Bayt Terezínštadt. Proto jsem poprosil, aby o významu toho názvu něco pověděl. Takže jsou máš. A poprosím Míšu. To já jsem k tomu ještě, než se dostanu k tomu, co jsem chtěl říct, tak já k tomu dodám, že ten narrativ, o kterém tam mluví, nezmizel v těch 50. letech a měl pokračování až do 90. let. Já když jsem poprvé přijel do světoznámého památníku holokaustu jak vašem, tak jsem ke svému zděšení zjistil, že tam není o Terezíně ani zmínka. Protože ten příběh
holokaustu, tak jak ho konec konců zná celý svět, je viděný polskýma očima. Většina těch, kteří přežili, a konec konců jsme tady v Polsku, takže víme, že tady před válkou žilo 3 miliony Židů, drtivá většina samozřejmě to nepřežila, ale ti, kteří měli to štěstí a přežili a dostali se do celého světa a především do Izraele, tak přinášeli ty svoje příběhy. Ty byly od toho Terezínského úplně jiný. Ten narrativ je prostě naprosto jiný, to prostředí, ze kterého vlastně vyšlo, je úplně jiný. Tady přece jenom byly ty štetly, kde antisemitismus byl obrovský. A takže když jsem se potom, jsme se samozřejmě sešli s vedením, s některými historiky, přestože jsme tam měli český historiky, například Jehuda Bauer, je jeden z největších expertů, dneska je mu skoro 100 let. Jehuda Bauer je zrůmo znamená. Tak přesto, přeze všechno, tam ten dál společnosti tak jako stydě. Jste vlastně šli, jak se často říkalo, jako ovce a nebojovali jste proti tomu, což nebyla pravda. Naopak, bojovalo se, akorát se o tom nemluvilo a neříkalo se to. A to až teď se vlastně po těch několika desetiletích dostáváme do situace, kdy ten obraz, tak jak vlastně je prezentovaný, tak je správně. Ale trvalo to chvilku. Jestli můžu, Tomáš, ještě, já si myslím, že to do jisté míry že v tom byla i ta izraelská historie od vzniku státu Izrael, kdy Izrael byl vlastně stát, který z obrovského úsilí jeho občanů se mu dařilo vyhrávat války. A vlastně ten galut, to, co vlastně nechávali někteří za sebou, se snažili nějakým způsobem, alespoň na počátku existence státu, jaksi příliš nezmiňovat, protože hlavní roli té nové izraelské společnosti hrál ten mytologický Cabar. To byl ten člověk, který se tam narodil, nemá spojení s tím strašným světem té diaspory, a pokud se byl zmiňován, tak to byl právě ten bojovník toho geta, protože to bylo spojené s těma válkama, které ti Izraelci vyhrávali v 48., v 56. A tak. A to právě, že někdo se zachránil nějakým jiným způsobem než bojem, jako třeba etos Avi Kovnera z vilniuského geta, tak to zpočátku bylo bráno jako svým způsobem trochu podezřelé. Tím, že se ty lidé zachránili, tak vy jste nebojovali, tak jak vlastně? A skutečně to vzalo nějakou dobu, začalo to s procesem s Eichmannem, ale byly tam i jiné takové okamžiky. Jeden z těch okamžiků si vzpomínám, že byl třeba, když Izraelci sice po vyhrané válce Jom Kippurové v roce 73 potom to hodnotili, tak tam byla první okamžiky války, kdy Izraelci prohrávali. A byla spousta izraelských vojáků, kteří byli vzati do zajetí syrského nebo egyptského a natáčela to televize, tehdy už byla televize. A tehdy rodiče viděli svoje děti, vlastně kluky, kteří jsou v syrském zajetí a jsou ponižováni. A to byly první okamžiky, kdy se Izraelci začali uvědomovat, že dostat se do takové pozice, být ponižován, je něco, co se může stát taky. A tím pádem ta reflexe toho holokaustu se postupně začala měnit. Tak, to je všechno. Děkuji. Tak a poprosím Míšu Rozov, aby představila sebe. Míša je předsedkyní správní rady Institutu Terezínské iniciativy. Tak kdybys nám pověděla něco o sobě, co děláš. Máš na stole knížku, což není ta úplně nová, ale... Já jsem vlastně se dostala ke studiu holokaustu už jako děvče, protože můj dědeček, mám fotografii, přežil Terezín a Osvětim. Zemřel před 2 lety, bylo mu 100 let. A byl to pro mnohé z nás tady naprosto zásadní člověk, který se podílel v 90. letech na
založení institucí, včetně institucí Terezínské iniciativy, Terezínské iniciativy Českého osvětimského výboru a také na diplomatickém poli se zasadil velice zásadně o odškodnění českých a moravských židů, kteří v době komunismu samozřejmě nikdy odškodněni nebyli. On byl pro mě naprosto formativní osoba a už v 15 letech mě vodil do Terezína, kde jsem už jako mladý děvče provázela turisty a potom v 19 letech jsem odešla do Izraele studovat na Hebrejské univerzitě a vlastně kvůli němu jsem se zabývala historií holokaustu, jsem vystudovala tam magisterské studium a holokaustu jsem se věnovala potom jistou část života méně, protože jsem se stala novinářkou a pracovala jsem jako dopisovatelka pro Respekt a pro Mladou frontu, pro Lidové noviny a mým tématem hlavně byl izraelsko-palestinský konflikt, ale i témata spojená právě s připomínkou holokaustu. A nyní se vlastně živím jako soudní tlumočnice primárně, ale zabývám se psaním k tomuto tématu a publikační činností. A vlastně takový můj první zásadnější počin bylo právě spolu s kolektivem autorů vydání této pamětní knihy. Já mám teda tady jenom německé vydání. Můžete si to možná tady poslat, prohlídnout, já to jenom představím. Je to vlastně taková jako dokumentární kniha, soubor fotografií od fotografa Libora Fojtíka, který dědečka sledoval posledních 7 let jeho aktivní činnosti. A ty fotografie, které jsou velmi krásné z Terezína, z Prahy a taky odsud s Osvětimi, jsou doprovázené textem. Je to jeho poslední svědectví, které natočila Kateřina Mázdrová z Respektu. A zbytek je doplněn tady takovým úvodem a biografií. To jsem napsala já. Je to tady o vlastně Feldově setkání s Viktorem Franklem tady v Osvětimi. On, jak vidíte, je to tady takový žlutý, jo, to je vlastně jako evokuje skautskou výšivku. On byl celoživotním skautem a zakládal, skautem zakladatelem ve 30. letech, zakládal skautské hnutí tady u nás a byl jedním z prvních židovských dětí v českém skautu a skaut miloval svoje kamarády, když tam třeba zažil antisemitismus, tak vždycky hovořil o tom, jak je důležité s lidmi mluvit a vysvětlovat jim, že to tedy nemá žádnou racionální bázi a tak dále. A potom později, když byl prvním transportem Aufbaukommandem odvlečen do Terezína, a do Osvětimi, když přežil, tak vždycky říkal, že vlastně to, co mu pomohlo přežít, byly právě skautské zásady a především druhá zásada, že vždycky v životě třeba hledat smysl života, pomoci bližním. V tomto bodě se vlastně stýkal zásadně s Viktorem Franklem, který byl velice známý, světově známý psycholog, přeživší Osvětimi, který na tomto principu vyvinul vlastně třetí nejdůležitější psychologickou školu po freudiánské, jungiánské, taky tedy školu logoterapie. Tak já bych takhle poslala tu knížku, jestli se chcete podívat. A ještě jsem jenom chtěla, to je taková moje jako citová věc, vlastně když byl už dědeček velmi starý, byl na Hagiboru, teda v perfektní péči, ale jak byl covid, tak byl sám. A já jsem přemýšlela, co bychom vlastně jako mohli udělat pro něj, takže jsem sebrala takový jako sborník, kde je 30 statí jeho nejbližších spolupracovníků z oblasti skautingu, z oblasti akustiky, z oblasti historie holokaustu, řekla bych, té společenské lobby, která se zabývá prosazováním práv přeživších a vzděláváním o holokaustu. A ta poslední část jsou v podstatě osobní a
napsal do toho taky velmi zásadní článek náš pan ředitel Tomáš Kraus, se kterým velmi, velmi úzce spolupracoval. Můžete se na to podívat, je to teda německy, ale kdybyste měli zájem, je to možné si to koupit na nakladatelství Pozitiv online česky. Jo, myslím si, že to je docela jako fajn i jako pro mládež. A, takže to jsem chtěla říct o Felixovi. Děkujeme. Děkujeme. Míša, pro mladé jenom doplně, Míša neřekla vlastně celé jméno profesora Kolmera. Kolmer Felix. Tak. Velmi známá osobnost, díky za to, ta knížka je teda unikum, to je opravdu skvost. No a zůstaneme ještě, pane řediteli, na poli institutu, když mluvila Míša, předám slovo Tomáši Krauzovi, řediteli Institutu Terezínské iniciativy. Tomáši, vás poprosím, abyste nám řekl něco vůbec o počátcích institutu. Jak vznikl, proč vznikl a proč je? Takhle, institut vlastně dneska je postavený na takových třech pilířích, to asi vy, kterým jste naši vlastně stálí kolegové, víceméně víte a jste si toho vědomí. Institut se zabývá tím, co jsme tady dneska včera udělali, to znamená skutečně to, jak se říká v němčině, ta Gedenkultur, to znamená ta vzpomínková kultura, kultura vzpomínání a připomínání. Je jenom několik institucí, které se tomu takhle věnují u nás, bohužel, protože ve světě je to přece jenom obor, který už je daleko více rozvinutý. U nás to ještě takhle zdaleka není, se v současné chvíli snažíme na to dát tomu nějaký institucionální rámec, protože nejsme jediní, je tady ještě Paměť národa, je tady Památník Bubny, je tady samozřejmě Památník Terezína, mnoho dalších institucí, tak se v poslední době snažíme o určitou koordinaci, alespoň mezi sebou, což nebylo vždycky úplně ten případ. Takže toto je jako jeden z těch hlavních pilířů, který děláme. Druhý pilíř je taky něco, co víte velmi dobře vy, a to je oblast vzdělávání, protože si stále myslíme, že jakkoliv ta atmosféra v české společnosti je výjimečná, to říkám naprosto jednoznačně, říkám to celou dobu a všade, my jsme naprosto v výjimečné situaci, kdy naše témata, tedy naše v uvozovkách témata holokaustu, témata vztahu k Izraeli, témata vlastně k moderním dějinám. V těch společnostech, když se podíváme na země kolem nás, zdaleka nemají takovou pozici, jako je to u nás. Vždycky u nás je přece jenom vztah k těm našim tématům, u té majoritní společnosti, daný takovým tím prismatem, že dějiny Židů a vůbec ta židovská komunita je integrální součástí té české společnosti. To v Německu není. Není to ani ve Francii, není to nikde jinde. Vždycky je to my a oni. My a někdo cizej. Přestože Židé tady jsou více jak tisíc let v Evropě, tak pořád i v těchto moderních společnostích je určitá hranice. Vždycky tam je my a oni. U nás ne, to konec konců víte asi nejlíp sami. U nás je to vlastně součást toho. Ano, oni jsou sice Židé, mají trošku jiné zvyky a dělají některé věci trochu jinak, ale jsou naši. No, a to je výjimečný. Takže vzdělávání je strašně důležitá věc pro nás, kvůli tomu máme hodně těch programů, které sami velmi dobře asi taky znáte a některý děláte s náma, což jsme rádi. A třetí věc je vlastně badatelská práce. Tady máme Radanu, je tady Jana, naši blízcí spolupracovníci a neustále, je to 80 let, neustále nacházíme nový a nový a nový věci. Takže zdaleka není nic úplně dokonale probádaný. Pořád jsou ještě některé témata, které jsou třeba do dneska nevyzkoumané. A jsme tady kvůli 80. výročí rodinného tábora. A do dneška historici nevědí, proč to celé vlastně vzniklo, jaký byl záměr s těma lidma. Co vlastně to nacistické velení zamýšlelo, přestože, tak jak jsme včera říkali, to Sonderbehandlung tam bylo úplně jednoznačně daný, takže ten plán byl jasný, že ty lidi nakonec teda opravdu zavraždějí. Ale proč vlastně vznikl ten rodinný tábor? No to se můžeme pouze domnívat, protože žádný relevantní materiály nikde k tomu nejsou.
Takže takovýhle případů je 80 let od konce války a furt pořád nacházíme další a další věci, nějaké jsou neprobádané. Takže to jsou zhruba tři oblasti, kterým se institut zabývá. Ale co říká Roman, jak to vzniknulo? Vzniklo to tak, že já jsem teda omylem se ocitl v židli tajemníka Federace židovských obcí, ale to vlastně byly základy vůbec obnovy té židovské komunity, nejenom po válce, ale i po 40 letech komunismu, což je prostě dlouhá doba. Takže my jsme skutečně budovali věci úplně na zelený louce. A jedno z toho bylo právě tohleto, to znamená ta připomínková a vzpomínková kultura, kdy jsme měli ještě to štěstí, že jsme měli ty pamětníky. No, nebylo jich sice jako moc, ale pořád ještě byli mezi jinými. Felix, tak jak říká Míša, my jsme s Felixem tohle všechno budovali spolu. A já jsem hrozně rád, protože my jsme dostali tehdy vlastně nabídku přes nějaké naše kontakty v Německu, že bychom mohli začít vyjednávat o odškodnění obětí holokaustu, protože v té době nic takového neexistovalo u nás. Byli odškodnění lidi, kteří žili na západě a na východě, nikdy ne. A tak já jsem říkal, no ale tak když tam přijdu já, tak řeknu jasně, moje rodiče prožili to a to a to, ale nikdy to nebude tak, když prostě tam přijde někdo, kdo to prožil sám. Takže jsme se domluvili s Feldou a Felda ještě s Oldou Stránským, my jsme podjeli, ještě to bylo v Bonu, v Bundestagu. A tam jsme měli tu možnost, že jsme oslovili plenární zasedání německého Bundestagu a Felda s Oldou říkal, no víte, my jsme viděli osvětíme ty hromady těch mrtvol. Ale my vás máme rádi. Vy jste úplně jiný lidi, vy za to nemůžete. Vy máte odpovědnost, ale ne vinu. A ty lidi na nás koukali, a to říkal Felder. Od té doby jsme měli všade dveře otevřené. To byla jeho obrovská zásluha, protože on řekl, víte co, ano, to jsme si zažili, ale. A to je přesně to, co ty lidi chtěli slyšet. A nebejt toho, tak bychom v podstatě jsme dokázali spoustu. A v té době právě tyhle ty lidi se sešli, oni se sešli dokonce i přijeli, tak jak říkal Tami, oni dneska v těch 90. letech ještě byli roztříštěni do celého světa. Najednou se sešli v té Praze, když padnul komunismus a řekli si, aha, tak co budeme dělat? Říkali, no musíme se jednoznačně začít scházet, musíme tomu dát nějakou figuru, uděláme instituci. A vznikla, ne institut, ale vznikla Terezínská iniciativa, což bylo sdružení na začátku mezinárodní sdružení bývalých vězňů Terezína. Z toho se to trošičku rozrostlo, že to byly vězňové nejen Terezína, takže to byly všichni čeští, moravští i slovenští vězňové nacistických koncentračních táborů. A postupem času, instrumentální byl Felda samozřejmě, ale taky třeba Jarda Kraus, který to vlastně s tím jsem to celý zakládal. A tak se řeklo, no jo, to je sice společenská záležitost, bude fajn, když se jednou, dvakrát, třikrát do roka sejdeme, popovídáme si něco o svých rodinách, kolik máme vnoučat a ukážeme si fotky, které ještě telefonu nebyly. A to nestačí, my potřebujeme nějakou instituci, která vlastně tohle to celý bude zaštiťovat. Takže před 30 lety vznikla nejdřív nadace Terezínské iniciativy. To se jmenovala nadace Terezínské iniciativy. Dokonce a úplně první počátky byly v tom, že já jsem o tom teďka mluvil, když jsme měli tu 30-letý výročí. Jedním z klíčových, nebo dva klíčoví lidi, kteří stáli u toho zrodu, byl Miroslav Kárný a jeho žena Margita, která byla shodou okolností sestřenice Vinotáty. A oni už za komunismu, prakticky od konce války, měli poznámky o těch lidech, kteří přežili. Takže oni měli kartotéku, tak jak my dneska máme databázi 80 tisíc obětí, tak oni to měli na papírkách, protože to dávali dohromady podle toho, co jim kdo řekl, co si pamatovali a tak dále. Takže tyhle papírky se daly dohromady a my jsme z německé strany, z německého Bundestagu dostali peníze ještě od prezidenta Romana Herzoga, to ještě vyjednával Václav Havel tehdy, tak jsme dostali obrovský grant, z kterého vlastně vznikla Terezínská pamětní kniha, kterou možná někteří z vás znáte. A ta se postupně potom digitalizovala a to je vlastně ta databáze holokaust.cz, který dneska máme společně s muzeem toho pospadu. A
Takže to byly ty úplný začátky a za těch zhruba 5 let se řeklo, že ta nadace jako je sice fajn, protože měla hlavní účel tady vlastně vytvořit něco kolem té paměti a tak dále, to jsme řekli, že to nestačí. Tak se vytvořil institut. A institut už potom před těma 25 lety měl víceméně ty tři oblasti, o kterých jsem mluvil. Takže to jsou úplný prapočátky. Asi tady sice připadám jako nějaký kmet, pamětník, ale já jsem opravdu byl v tom. Děkujeme, Tomáš. Poprosím teď o slovo ředitele památníku Terezín, pana doktora Roubínka. Tak, já bych jenom navázal na to, co tady říkala Míša, že ta její reflexe holokaustu začínala už v dětství a potom vlastně ty osoby, které ji obklopovaly, její příbuzný a jejich známí, tak myslím si, že v tomhle tom to máme stejné. Dokonce jsme si v autobuse sem do Osvětimi jsme se vlastně shodli na tom, že jsme se potom setkávali, nebo spíš nesetkávali, ale působili jsme v Izraeli ve stejnou dobu, kdy v těch 90. letech, v době studia. A já musím říct, že z mýho pohledu ten pobyt v Izraeli byl přínosný v tom, kromě studia, který se netýkalo holokaustu, ale všeobecné historie a historie Blízkého východu, tak jsem měl výjimečnou možnost poznávat tam a potkávat přeživší holokaustu, z níž velká část byla právě z terezínského rodinného tábora přeživších, kteří přežili tedy. Tak měl jsem z toho takový pocit srovnání z toho, jakým způsobem tu historii válečnou vnímali ti, kteří zůstali v České republice, tak jak jsem to znal z dětství, a porovnával jsem to s tím, jak to vnímali lidé, kteří nejdéle v tom roce asi 49, případně někteří z nich v roce 68, odešli do Izraele a vnímali to z toho pohledu té většinové společnosti izraelské. Takže jsem měl výjimečnou možnost seznámit se osobně s lidmi, jako byla třeba Rutka Eliášová, Elias Beit Yitzchak a její manžel Kurt, Honza Bachrich, jeden, který utekl ze zámoše vlastně na samém začátku holokaustu téměř. A myslím si, že mě to jaksi pomohlo dále se v této věci jaksi formovat a získávat nové informace, a pak tam bylo to srovnání samozřejmě s těmi, kteří přežili a kteří strávili vlastně celý svůj život v komunistickém Československu. No a pak jsem se v roce 2009-10 ocitl zpátky v České republice, abych to zkrátil, začal jsem pracovat pro památník Terezín a od té doby nějakým způsobem zpočátku jako řadový zaměstnanec historického oddělení, později sbírkové oddělení, respektive dokumentační oddělení, a nyní jako jeho ředitel památník Terezín reprezentuji. Ostatně asi jsem zapomněl představit rovněž své dvě kolegyně, které pracují nejenom pro institut a pro Židovské muzeum, ale i pro Bumátní Terezín, paní doktorka Šplíchalová a Radana. To znamená, pracují rovněž, mám tu čest spolupracovat s nimi jako zaměstnankyni naší instituce. Řekl bych jenom velice málo k naší instituci, abych samozřejmě budete se moc zeptat, ale velice, velice ve zkratce byla založena bezprostředně po válce v roce 1947 jako památník národního utrpení. Ta myšlenka byla velice ryzí, v tu dobu nezapomeňme, že to bylo ještě před komunistickým pučem v roce 1948 a u jeho zrodu, u té idei stály i demokratičtí politici, kteří potom později vlastně zahynuli, byli zavražděni z důsledku komunistické diktatury. Vzpomínám si, možná někteří z vás viděli, nebo vzpomínají si na fotografii národního pohřbu
který byl na podzim roku 1945, kde byly vlastně tam, kde je dnes Národní hřbitov, pohřbívány oběti, ti mrtví, kteří tam zůstali a kteří ještě nebyli pohřbeni, byli s exhumací a tak dále, tak velice známá fotka z toho Národního pohřbu je fotografie, na které je znázorněn Jan Masaryk a Milada Horáková. Kteří tam přijeli jako čestní hosté. Všichni víte, jak skončil Jan Masaryk a jak skončila Milada Horáková, která byla mimochodem vězenkyní v Malé Pevnosti v době druhé světové války. Tím chci říct, že ta myšlenka na samém počátku památníku Terezí nebo památníku národního utrpení byla velice rizí. Ovšem po komunistickém převratu v roce 1948 se ta role naší instituce částečně jaksi přeměnila na roli instituce, která měla do jisté míry ospravedlnit ten režim, který byl v Československu nastolen. To znamená, že mezi, když se podíváte do těch různých sborníků, s výjimkou 60. let samozřejmě, tak tam na prvních místech vzpomínání najdete právě ty oponenty nacistického režimu, kteří byli většinou političtí vězni, a mezi nimi právě ten komunistický režim si vybíral právě více ti, kteří byli komunističtí oponenti nacistického režimu, aby ospravedlnil ten režim. Říkám s výjimkou 60. let, s čestnou výjimkou 60. let, kdy se holokaustu historici mohli více věnovat. Samozřejmě ta společnost v 60. letech byla mnohem více otevřená, tak se to projevilo i u nás v památníku. Těch důvodů, proč se nemluvilo příliš o holokaustu v době komunistické diktatury, bylo několik. No a jeden z nich byl právě ten, že pokud by se muselo mluvit, tak by se muselo začít mluvit o Izraeli. A Izrael byl komunistickými funkcionáři ukazován jako agresor, jako ten, který pokračuje, potlačuje práva Palestinců na sebeurčení a tak dále. Takže vidět Žida jako někoho, kdo je potlačován, bylo v té době velice nepopulární. To byl jeden z důvodů, proč se o holokaustu v době komunistické diktatury příliš nemluvilo. No a pak nastala změna, velká změna, sametová revoluce. Přišlo nové vedení do památníku Terezín, a které se snažilo tuhle tu nerovnováhu vyrovnat, a myslím si, že se jim to podařilo velice důstojným způsobem, tak, aby dneska například měli 20 stálých expozic, kde velká část je věnována právě holokaustu. Abych příliš jako neočerňoval to období v době komunistické diktatury, vzniklo tam spousta krásných věcí, které myslím si, že s kterými my jsme vždycky budeme před těmi ostatními institucemi, které vznikly třeba po sametové revoluci, sbírkotvorná činnost od poloviny 60. let. S tím, že se tam připomínali političtí vězni, to neznamená, že se tam nepřipomínal holokaust. Velká část třeba vzpomínek, které máme, jsou poskytnuty i těmi, kteří byli vězněni v terezínském getu. Ale bylo to samozřejmě v rámci toho konsenzu jakéhosi, že komunisté připomínali oběti, takzvané oběti fašismu, takže ten problém nebo tu otázku vraždění Židů se snažili jaksi marginalizovat. To bude asi, myslím, že za mě všechno. Děkuji, slovo se k vám určitě ještě dostane, pane řediteli. Ale já mám na pana ředitele osobní vzpomínku, je to 5 let, kdy jste poslal do patřičních mezí soudruha Vodičku. 5 let, to je, myslím, 2019. No, já Jaroslav Vodička šéfuje takovému pofidérnímu svazu, který se jmenuje Bojovníků za svobodu. Svaz Bojovníků za svobodu. Ale s Bojovníky za svobodu. No, já si myslím, že o historii toho svazu asi spíš by mohl říct možná Tomáš, protože je služebně starší, ale ono to v podstatě souvisí s tím, co jsem řekl. V době té komunistické diktatury jako nebyla jiná možnost pro
tím, že se připomínali všeobecně oběti fašismu nebo bojovníci proti fašismu, tak vlastně jediná platforma, která v té době existovala, byl ten Svaz protifašistických bojovníků. A v něm byly začleněny samozřejmě i oběti holokaustu. To znamená, pokud někdo chtěl, aby se na něj stahovala 255 jako bojovník proti fašismu, tak to byly i to by, zákon 255, tak to byli právě i ti, kteří prošli terezínským getem a byli perzekováni jako židé. A samozřejmě, že to byl jeden z, vlastně z důvodů, proč vznikla terezínská iniciativa, protože ti vězni, kteří prošli, kteří byli rasově perzekováni, necítili vlastně, že jsou dostatečně zastoupeni, že ten jejich příběh je v tom vzpomínání dostatečně zastoupen. No a příběh plukovníka Vodičky je samozřejmě jako smutný, protože já si myslím, že tam byla dobrá jako snaha po té sametové revoluci ten Svaz bojovníků za svobodu vést tím demokratickým způsobem, ovšem jeho osoba je prostě tragickou osobou, která ten svaz navedla zpátky tím směrem neostalinistickým, řekněme, nebo minimálně do té doby těch 70. 80. let. A to v podstatě vedlo k jeho rozpadu. A i uvnitř spousta členů tam odsaď odešla. A samozřejmě památník nemohl v té spolupráci dál pokračovat tak, jak to bylo do té doby, protože by to jeho roli v podstatě deonestovalo. No. Děkuji pěkně. Poprosím paní doktorku Šplíchalovou, která není jenom spolupracovnicí památníku Terezína institutu, ale kmenovou vaší institucí je Židovské muzeum v Praze. Tak poprosím o úvodní slovo. Tak já jsem do Židovského muzea v Praze přišla v roce 1997 a měla jsem ještě štěstí, že jsem tam zastihla paní Anitu Frankovou, což byla dáma, která jako 13leté dítě přijela právě sem s maminkou z Terezína do Osvětimi. A takže jsem včera samozřejmě na ní velice vzpomínala a chtěla jsem původně přečíst kousek z její vzpomínky. Nicméně tahle paní pracovala téměř celý svůj život po takovém několikaletém pracovním poměru v Národním archivu právě v Židovském muzeu. Vedla tam výstavní oddělení, připravovala výstavy, zejména právě věnované holokaustu, ale především uspořádala archiv, který obsahuje dvě archivní velké sbírky, a sice sbírku dokumenty perzekuce a sbírku Terezín. Ona byla tím člověkem, který tam vlastně více než 35 let působil, a já jsem potom převzala tu její práci. A myslím, že i přes ta léta, kdy vlastně se tomu nemohla věnovat až tak jednoznačně, nebo jenom období dějinám holokaustu, tak se tomu přesto přeze všechno velice pečlivě věnovala, už jenom tím, že celý ten archiv uspořádala a vyprávěla mi, že tenkrát po válce vlastně terezínští vězňové přiváželi na židovskou obec a na půdu Pinkasovy synagogy v balíkách, na vozíkách, v taškách ohromné hromady dokumentů všeho druhu. Úřední papíry, dopisy, dopisnice, fotografie, prostě všechno možné, na co si vzpomenete. To, co je dneska součástí našeho archivu, tak tam přivezli a bylo to tam na jedné obrovské hromadě. A ona ještě s jednou kolegyní, která byla také vězenkyní terezínského geta, to během několika let všechno uspořádali, rozstřídili a zpracovali jako archiv. Takže to je gro toho našeho archivu. To, co tam po té Anitě Frankové zůstalo jako takové memento, nebo prostě to, čím ona ten svůj život završila, bych byla trošku patetická rada. A naše oddělení potom, které vlastně vzniklo jako samostatné po revoluci, tak se velice pilně věnovalo nejen takové té vzdělávací kulturní činnosti, ale
Připravili jsme spousty výstav, které byly hodně navštěvované. Jedna z nich je stále ještě v vidění v památníku Terezín. A sice se týká toho tématu, který jsme včera zmiňovali, a sice té propagandistické roli Terezína a s tím související filmování. Možná, že už jste slyšeli o filmu, který vlastně nazvali sami vězňové po válce. Führer daroval Židům město. Samozřejmě ten film se tak vůbec nejmenoval, nicméně je pod tímhle takovým pseudonázvem znám mezi širokou veřejností. Tak o tomto filmování, ale i o filmování v roce 1942 je tahle výstava. Potom jsme připravili s Lukášem Přibylem, který tenkrát natáčel asi 10 let, rozmlouval, jezdil za pamětníky po celém světě a natočil takovou dokumentační tetralogii s názvem Zapomenuté transporty a vyhrál s tím dokumentární sekci filmového festivalu Karlových Varech. A nyní pracuje v diplomatických službách. Takže to byla taková poměrně a je pořád poměrně bohatá činnost, které se oddělení holokaustu v Židovském muzeu věnuje. A nyní společně, a vždycky jsme tyhle všechny výstavy připravovali právě s kolegy z památníku Terezín. Takže teď oplátkou my pracujeme s nimi na jejich nové stále expozici. Myslím, že ta sbírka těch vzpomínek, kterou máte v Židovském muzeu, je naprosto jedinečná. To je unikátní, ano. Natáčely je totiž dvě paní, které sami byly vězenkyněmi, tudíž sami znali jednak terminologii, jednak znali veškerou tu realitu vězeňského života a velmi výborně prostě stačili během krátké doby natočit co nejvíc rozhovorů. Rozhovory natáčíme pořád, tedy mezi jiným tedy právě bych odkázala kolegyni Radanu Rutovou, která jako historička holokaustu právě zná velice dobře terminologii, zná historii holokaustu a nechci to mínit nějak kriticky, ale vzpomínky, které natočili v rámci projektu Stevena Spielberga, postrádají v některých momentech znalost těch historických skutečností. A to si myslím, že právě my máme naprosto perfektně natočené, zpracované a přístupné veřejnosti. Paní Zajcová, paní Zdravková. Tak, a odkázáno bylo na Radanu, tak... Já tady mám, myslím, že já pracuji v institucích, které tady už všechny byly představeny. Pracovala jsem v Židovském muzeu, teď jsem v památníku Terezín a v institutu Terezínské iniciativy primárně. Vždycky zabývám se historií holokaustu a pro Židovské muzeum nahrávám stále vzpomínky, teď už vlastně převážně druhé generace, protože vlastně ta první jednak už nahrána byla tady paní Lorencová, paní Hindrákou, jak říkala kolegyně přeživšíma, a je vnímáme jako důležité vlastně jít do těch generací dál a zaznamenat ty vzpomínky, ten přenos toho traumatu prostě do těch dalších generací. Tak já děkuji pěkně za úvod všem. Dal bych teď prostor vám, zdali se chcete na něco zeptat, doptat, něčím přispět. Já jenom, jestli můžu, my jsme včera vlastně, jak jsme s kolegyní tam začali trošku, nebo jsme začali tu historii toho rodinného tábora, my jsme se dohodli, že vám tady nebudeme dávat nějakou faktickou nalejvárnu, kterou si můžete kdekoliv přečíst. Ale kdyby vás cokoliv zajímalo, jakýkoliv dotaz, tak jsme vlastně všichni tady k dispozici vám odpověď, ne co se týče historie rodinného tábora. Tak jenom, že jsme vlastně jako včera už nezmínili ten konec, jak vlastně ten tábor dopadl, tak vlastně teď je prostor pro jakékoliv, myslím, vaše otázky. Já tě možná doplním, protože to, co jsme si připomněli včera, tak to se týkalo skutečně těch českých Židů. Ale do toho rodinného tábora se potom dostalo ještě daleko víc lidí v dalších transportech, kteří nebyli jenom z protektorátu, byli tam lidi také, byli v Terezně z celého světa a podobný
tragické události potom došlo 12. až 4. myslím, že to byly 3 dny července 44. Na rozdíl od toho, co se teda stalo toho 8., tak tam došlo k té takzvané, to teda hnusné slovo, k té selekci, takže to lidi prostě vybírali na práci. Ale stejně drtivá většina potom těch lidí byla zavražděna. A jenom připomenu, že tomuhle výročí se taky budeme věnovat nejenom my, protože je připraveno ještě několik dalších akcí, teda převážně v Praze, nevím, jestli tady, ale v Praze je připraven, pokud já vím, tak velká vzpomínková akce, kterou připravuje památník Bubny a ještě několik dalších institucí. Já jsem ráda, že jsme teda pro pěkně ve čtvrtek květní akci této události, ale přišla ta Marta Malá, na většinu co by ti Volga osobnáli, tam zmínila. A ty čísla byly taky různý, tam dáda říkala, že no, asi 16 tisíce a 3,5 tisíce a pak to přesně takhle jako narůstalo. Takže teď se mezi říkneme 3792, ale v červenci to bylo opravdu ještě ty velký masový 3 a 3,5 tisíce, což je vlastně téměř pro nás. Dohromady asi 16 tisíc. A dohromady pak to ještě bylo během léta vlastně úplná a myslím, že to pak skončilo. No, já bych tomu, já jsem právě ta věc, o kterou jsem se tady, řekněme, domněnka, nebo o kterém jsem se tady povídal, o které jsem se tady povídal s kolegyněmi při snídani, ta čísla jsou hrozná. Samozřejmě ten první, nebo ten první tábor, ten zářijový transport, který byl zavražděn právě v březnu, tam není vůbec, tam to možnost přežít byla v podstatě nulová. Až na jedince, skutečně. Na druhou stranu, v tom červenci, určitá, řekněme, určitá souhra náhod, která vlastně byla spojená s tím, jak probíhala druhá světová válka v tu dobu, v tom létě roku 44, jaksi přispěla k tomu, že vlastně vůbec došlo k té selekci. A přestože spousta lidí zahynula tím, že nebyli posláni na práci, tak se někteří z nich zachránili. A jsou to právě ty, který my známe od těch 90. let jako svědci. Ta jména jako Eva Landová, tedy jako Evelina Mérová, Hanna Greenfieldová, to jsou těch je desítky možná, který jsme znali. A to byly právě ta děvčata tehdy, který mohlo být relativně málo, třeba kolem 15 i méně let, který třeba někdy byli s maminkama, někdy byli siroci, a podařilo se jim přesto projít tou selekcí. Dostali se do Stutthofu většinou, nebo do Hamburku, a přesto, že přešli prochody, šli pochody smrti v lednu třeba, nebo zažili tyfovou epidemii v Bergen-Belsen, tak se jim podařilo prostě tu válku přežít. Takže vlastně díky tomu rodinnému táboru můžeme říct, a díky tomu té souhře náhod, která nastala právě v létě 44, jsme měli od těch 90. let možnosti mluvit s přeživšími. Kdyby ten jejich osud toho druhého, nebo těch dalších vlastně táborů, který následovali po tom zářijovým, byl stejný jako toho prvního, který byl zavražděn v březnu, tak bychom těch vzpomínek měli strašně málo. Ano. Dobře. Já tady navážu úplně přesně, protože tady použiju vzpomínku Anety Frankové, o které jsem mluvila, a ona byla právě s maminkou zařazena do toho prosincového transportu 18. prosince. A oni očekávali samozřejmě, že toho 20. zhruba června budou také splinováni, ale zajímavé je, že i když každý počítal s tím, že v červnu skončíme v komínu, tak na druhé straně jsme se chovali, jako by se něco takového nemělo stát. Měli jsme štěstí, že náš předpokládaný osud nás nepotkal. Dostali jsme tak říkají šanci, která vznikla v okamžiku, kdy Němců začalo tento bod. Jejich původní vítězné tlažení se změnilo v ústup. Řada měst byla v troskách po bombardování. A tak potřebovali zoufalé pracovní síly do muničních továren, vykopání zákopů nebo odklízení trosek. Na frontu už byly odváděni už i sotva zletilí a nezkušení mladíci. A tak to byl příležitost najednou použít žid, vhodnou pracovní sílu. I ten žid, opravdu. Jehož pracovní doba mohla být takřka neomezená.
ubytování primitivní a k tomu trochu hladového jídla. Němci jistě nepočítali s tím, že jejich věznění přežijeme. A jaké byly určeny podmínky k selekci? Rozhodně jsem byla mladší a maminka zase starší. Mně bylo 14 a mamince necelých 42. Přesto jsme byli já moc mladá a maminka moc stará. Ale moje maminka byla velký bojovník a rozhodla, že přesto k selekci půjdeme. Selekce probíhala v jednom z táborových bloků. Výběr dělali pochopitelně osvětímští SSáci a organizovali divadelko. Po jejich boku musela stát naše táborová lékařka a my jsme před nimi defilovali nahý. Seznamy, kteří prošli selekcí, psali v táborové písárně. A kdo měl odvahu a známe na patřičných místech, mohl se pokusit bojovat o svůj život. V tom jsme měli my účastníci prosincového transportu 43 výhodu. Maminka šla se mnou k selekci třikrát a pak znovu ještě dvakrát. Jsem neprošla. Po třetí jsme nakonec opravdu konečně obě prošli. Říkalo se, že SSák, který selekci prováděl, už byl opilý. Prostě jsme byli do třetice všeho dobrého zapsány do seznamu odjíždějících na práci. Díky moc. Jste něco doplnit, pane ředitele? No, to je, já nevím, jak to nazvat, štěstí v té hrůze, co ty lidi potkalo, ale vlastně díky tomu můžeme čerpat z těch vzpomínek. Kdyby ti lidi neprošli selekci a nebyli zařazeni na práci. Přesto všechno, co je potom ještě čekalo. Znáte, tam ještě jedna věc, kterou bych rád zmínil. A to bylo to, co následovalo po tom červenci roku 44. To je věc, myslím si, že my tím teďka v památníku trošku i procházíme, že se snažíme a budeme se snažit ukazovat i, myslím, že to je i to, v čem souzníme s našimi přáteli z města z Terezína. Je tam i něco, že bychom rádi ukázali Terezín jako i vězně terezínského geta. Chtěli bychom tam ukázat i tu naději, budoucnost, nebo to, jakým způsobem se snažili vězňové vidět, jaký bude jejich život po válce, pokud se jim podaří přežít. A myslím si, že je to něco, co v podstatě přesto hrozné, co ty lidi potkalo, v tom ta naděje byla. A nejenom naděje, ale i tři pocit sounáležitosti, který mezi nimi byl, bez kterého by v podstatě neměli šanci přežít. Jako jedinec v tom prostředí neměl šanci přežít. Museli to být prostě lidé, kteří si vzájemně pomáhali. A já musím říct, že jsem se s tím setkal sám i po válce, protože to, co ty lidi zachránilo pohromadě, a mám to možná desítky různých vzpomínek, kdy si ty lidi vzájemně pomáhali a pomáhalo jim to přežít až do osvobození, tak oni potom se setkávali i po válce a to přátelství zůstalo, přežilo někdy i desítky let po válce. Častokrát i navzdory třeba železné oponě, že se snažili být spolu v kontaktu, někteří žili v Izraeli, někteří v České republice. Já si třeba dodnes dopisuji přes WhatsApp s 94-letou paní, která právě prošla tím tou selekcí v červenci 44 v Osvětimi a byla osvobozena na pochodu smrti v centrálním Polsku v lednu roku 1945. A ty lidi pojilo něco nevídaného. Skutečně, že je to i posilovalo v jejich poválečném životě, v jejich každodenních strastech, protože oni častokrát i jaksi směřovali k tomu, protože je minimálně v těch prvních desítkách let ta většinová společnost nechápala a ten jejich příběh nechtěla slyšet,
tak se častokrát neformálně setkávali mezi sebou a ty svoje zážitky si sdělovali a z nich se posilovali. Z toho důvodu, co jsem řekl, že svaz protifašistických bojovníků, jejich příběh reakcentoval. Znamená, oni stále neustále ještě cítili tu potřebu se sejít a být podporováni někým, kdo ten jejich příběh je schopen pochopit a sdílet. Takže to jsem chtěl říci, sounáležitost a přátelství, to byla věc, která těm lidem strašně v době války pomohla a častokrát je držela i v těch poválečných letech. Díky. Já jsem nedávno byl v městské knihovně na představení té slavné knížky Bedřicha Frity pro Tomáška Noel ke třetím narozeninám. Tam vlastně ta vize, ta naděje v té knížce je, že on tomu Tomáškovi ukazuje, co bude po válce, že zase budou chodit na ty jeho oblíbené trhy a cestovat. Ta je musela držet. Podívejte se do současného života, každý má nějakou naději v sobě. A to relativně žijeme v pořádku, neprší na nás, není nám zima, ale každý musí mít v životě něco, co ho žene dopředu. A v těch podmínkách, v kterých ti lidé byli, to bylo naprosto zásadní. Představovat si to bude po válce, až se vrátím, až skončí válka. Děkuji. Já k tomu můžu říct příběh, který je docela zajímavý. Ale nevím, jestli teda máme spíš nějaký dotazy, takže už jsem to nechal. Prostě tohle to se stalo jednomu významnému, no prostě je to člověk, kterýho asi všichni znáte, nebudu říkat to jméno, to významné zpěl. A jeho tatínek, když stal povolení transportu do Terezína, tak zrovna v té době žil s přítelkyní, chtěli se vzít a ta přítelkyně nebyla židovka, takže nebyla samozřejmě transportována. A jeho ta naděje, že po válce se s ní opět sejde a že se konečně teda vezmou založit si rodinu a začnou žít normální život, tak ho udržela za celý ty 4 roky, protože on se k tomu vysloveně upínal. On říkal, tak to já musím přežít, abych až teda se vrátil, abych si ji mohl vzít a ona mu posílala balíčky, který že a tak dále. Prostě bylo to na dálku tenhle ten neuvěřitelně silný romantický příběh. On to přežil. Oni skutečně se okamžitě po válce vzali. Tenhle ten náš kamarád se narodil. A postupem času zjistili, že si nemají co říct a že ten zážitek z toho, z těch ládů je natolik silný, že je prostě on s tou svojí ženou už tedy vlastně nemůže být pohromadě. Takže se rozvedli, každý z nich se potom znovu oženil, měli další děti, které jsou taky nějaký naši malí kamarádi, ale je to někdy prostě ten život vypadá úplně jinak a to trauma je nezdělitelné. Teda musím říct, že takhle, já jsem poprvé jako mě zaujala Rita Krausová před 6-8 lety, byla v Českém rozhlase a přesně to byla ta její myšlenka, věc, že když přijeli se na zpátek v červenci, tak ona vlastně jako neuměla žít. To, co jí vlastně jako ten styk s tou realitou, že vlastně fakt spousta lidí prostě nevěřila a nevěděla. Takže vlastně tím, že ztratila tu rodinu, tak říkala, já jsem si přesně nedovedla představit, že bych měla spojit život s někým, kdo to nezažil. A s rukou on mustí ten nejí pak nastávající muž vlastně, že ho se s ním potkala v Terezíně, osvětíme se. A vlastně řekla, že to přesně jako takhle jako ovlivnilo ten její další život a prostě těch lidí, kteří tohle to prožili a pak spojili ten život a vydržel ten jejich vztah prostě přes celý jeho život. Tak to mě vše taky jako úžasně krásně. V těch rodinách si můžu k tomuhle dodat, vlastně teďko pracuju na archivu Pavla Fischla, to byl mladší bratr Viktora Fischla, známého českého spisovatele, důležitého politika prvorepublikového, který utekl v roce 1939 s Janem Masarykem do Londýna, kde působil jako jeho sekretář a vlastně po válce
se vrátil na krátko do Prahy a potom odešel do Izraele a stal se izraelským diplomatem a jeho bratr bohužel neměl to štěstí, ani vlivnému bratrovi se nepodařilo mu zajistit vízum do Anglie včas a vlastně Pavel, bratr Viktora, zůstal v Čechách, byl sám, byly to děti starých rodičů, rodiče už byli po smrti a tenhle 19-letý mladík se ocitl sám, posléze byl transportován do prosinci 41 do Terezína a září 44 sem do Osvětimi, kde pro 4 měsíce a ten archiv je velice zajímavý, protože ty terezínské deníky byly uchovány v Terezíně a po válce se našly a ještě jeden sešit po Osvětimi, ale já jsem chtěla právě mluvit o tom, co tady nastínil Tomáš a Líba taky, že vlastně potom, když se vrátil a shledal se se svým bratrem, který přestože byl jako velice citlivý básník a opravdu špičkový intelektuál, tak vlastně nemohl úplně postihnout to, co se bratrovi stalo a vlastně od jeho syna vím, od syna Pavlova vím, že vlastně celý ten život po válce, přestože se oba bratři milovali, i spolu pracovali, napsali spolu společně knihu, tak vlastně jejich dialog až do smrti se odvíjel právě kolem této otázky. A to, co taky bylo zmíněno, že vlastně, to tady o tom mluvil pan ředitel, kdy vlastně přeživší v 50. a 60. letech v Izraeli především byli vnímáni jako slabí, jako ti, kteří šli jako ovce na porážku. Bylo to prostě skutečně tak vnímáno i takovými citlivými, inteligentními lidmi, jako byl třeba Viktor Fischl. A Pavel o tom napsal divadelní hru, je to absurdní hra a skutečně ta absurdní podstata vlastně divadelní hry odpovídá tomu dialogu, který nikdy nebyl rozřešen. Máme dotaz, tak Dano. Pane ředitele Roubníku, já jsem se chtěla zeptat. A několikrát jsme tady slyšeli, teda jestli to nebylo pak šetřeno, když jsem byla venku, že to vnímání poválečné bylo velice rozdílné a že se vlastně pochybňovalo možná utrpení, nevím, jestli je to správné. Ale jak jste vnímala rozdíly mezi československým vnímáním druhé světové války a holokaustu a izraelským, když jste tam přišel v těch 90. letech? No, ono se to potom později asi v těch 90. letech, když už ten kontakt těch přeživších byl v podstatě téměř každodenní, protože se ti lidé mohli stýkat, tak se to změnilo. Ale když jsem třeba slyšel úplně na začátku 90. let třeba přeživší v Izraeli, kteří chodili do izraelských škol, tak tam prostě ono to vycházelo i z toho, jaký byl společenský zájem, to znamená, jakým způsobem se ti jejich vnuci, případně děti, jako ptali. No a právě protože oni vyrůstali ve společnosti, která byla úplně založena na něčem jiným než ta společnost, která tady u nás existovala, tak otázky byly třeba například, jak se s babičko účastnila odbojového hnutí v holokaustu, nebo jak jste bojovali, nebo jak, a proč jste nebojovali. A v podstatě to bylo právě dané tím, že izraelská společnost dost dlouhou dobu nechápala, čím ti lidé prošli. My jsme se o tom bavili některými z kolegů včera, že ono se to strašně, strašně lehce soudí. Já, když třeba mě bylo třeba jako vám,
Když jsem tenhle příběh už vnímal nějakou dobu, ale začal jsem o tom víc číst, řekněme na přelomu těch 80. 90. let, tak mě připadalo úplně normální, že bych se v tom roce 38 prostě sebral, zbalil bych si baťoch a zdrhnul bych odsaď. Protože to k ničemu jinému z mýho pohledu nevedlo. A ti lidi to museli vědět, tušili to, když posílali rodiny své děti do Anglie Wintonovým vlakem, která máma by to udělala. Prostě museli vědět, že to bude něco špatného. A přesto všechno, teď jsem ztratil myšlenku, chtěl jsem tím říct to, že ten pohled lidí, kteří žili tady, byl jiný než těch, kteří byli v Izraeli. No a samozřejmě, že se to potom časem se to změnilo, protože oni byli v každodenním kontaktu a už vlastně se ten příběh jaksi už spolu mohli mluvit a už to bylo něco jiného, ale ten těch 40 let, který strávil ve společnosti úplně jiné, měl jako velký vliv na, minimálně na to, jakým způsobem ta společnost k ním přistupovala a o jaké otázky z doby druhé světové války oni měli zájem. Já mám jenom takovou maličkou jako ilustrační anekdotu. V Izraeli žila sestřenice mojí babičky, která taky přežila tady v Osvětimi šílený zážitky. Jmenovala se Věra Bendová, později provdaná Berliner. V roce 1948 odešla do Izraele a žila tam v mošavu Mazor a vlastně, když já jsem tam v 90. letech jako děvče, studentka přišla, tak ona mi vyprávěla, ještě když na tom vzpomínám teď, tak mi jde husí kůže po zádech, protože přišla v Osvětimi o miminko, porodila tady miminko, skrývala ho dlouho a pak prostě to miminko bylo před jejíma očima brutálně zavražděno. A já jsem tehdy, jak jsem zmínila, pracovala jako novinářka a tehdy jsem neměla dobrý pojem o sběru svědectví židovským muzeem, tak jediné, co mě napadlo, že musím jako zařídit, aby Česká televize s ní udělala rozhovor. A to jsem skutečně nějak zařídila a přijel štáb České televize a udělal s ní rozhovor a ona tenkrát říkala, to je poprvé, kdy se mě na to zeptal někdo jiný než moje rodina, jo, nebo moje nejbližší přátelé, nebo ještě mošavu byly další ženy a muži, kteří to tady přežili, tak samozřejmě v tom úzkém kruhu ti lidé o tom mluvili, ale skutečně, jak říká pan Roubínek, že ta širší společnost se od toho dosti distancovala. No. Děkuji moc. I would like also to say something about Israel. I grew up in the 60s and it was very common that people who were survivors of Holocaust, they were among us. My teachers, some of them had a number. It was something very common. And I think that the perspective that people didn't want to hear the story comes from two things. One, because some of the parents did not want to tell the stories to the children because they said, we want normal children. We don't want to horrify them. And the other thing is the attitude of the regime, because it was a very young country, many problems, and they needed to see symbols of strong people, of fighting people. And I think this is one of the reasons that it wasn't talked so much. But it's not that it was a secret, because in the families, depend on the family, of course, because there were families that they were silent, but also there were families, like my family, for example, that they talk about it, and they talk about the experience in the Holocaust. And also I know that many of our second generation, their family talked about it, and
So it's not black and white, you know, it's something that is very, very different in different families. And when we talk about it, it's hard to say that there were people who did not want to listen. There were people who said that you had to fight. But this is because even today, when we have children or young people in our museum and we talk about what happened in the Holocaust, many young, your age, people would say, how come they didn't fight, they didn't run away? Because it's hard for us in a democratic society when you have everything and you're very comfortable, it's hard to think about such a situation. And we cannot understand the situation. And there's something I want to say about what happened in the 7th of October in Israel. This was the first time that students, I mean young people, understood what is the meaning of being helpless, of being attacked with no way to defend yourself. And today when students are coming to our museum, it's not history for them. It's not like, you know, oh, it happened 8 years ago, not so, maybe it's even boring. But today they really feel that they understand in a way, because it's not the same. And we say it's the Holocaust is one thing. What happened in October 7th is it's another thing, even though it was horrific. But you hear the stories of people who were hiding in the closet for many hours. You hear the stories of people who are with no weapons against people who are aggressive attack. So this was a change point in Israel for the young generation. Now they won't ask the question, why didn't you fight? Why didn't you do something? Because they understand that this is a situation you're not prepared to, you don't have any way to fight it. Thank you. Tak jenom abych to zhrnula, že je to dvojí, proč se úplně nemluvilo o tom, jak to bylo být obětí nebo věznění během holokaustu. Tam je vyrůstala v Izraeli v 60. letech a žila mezi spoustu z těch, co holokaust přežili, spousta jejich učitelů mělo číslo z Auschwitze. To znamená, že ty lidi tam byli všude, ale nemluvilo se o tom asi takové dva hlavní důvody, co zmínila, je jeden, je, že ti lidi, co to přežili, tak nechtěli dramatizovat svoje děti, svou prostě novou budoucnost v Izraeli a říkala si, já chci, aby moje děti vyrostly normálně, já nechci vyprávět, co jsem zažil tady v Auschwitzu. A druhá věc je, že v té době byl Izrael poměrně nový stát, který měl dost vlastních problémů, které se snažil překonat. To znamená, že se nechtěl soustředit na to být obětí, prostě měl nějaké jiné zaměření. A tím pádem vyrostlo spoustu lidí, co nechápalo, co to je být obětí, protože každý se říká, no ale já bych bojoval, já bych se bránil, nebo já bych odešel, mně se to nemůže stát. A že takové kruté setkání s realitou pro spoustu Izraelců bylo až 7. říjen 2023, kdy se stal ten teroristický útok a že spousta z nich si prostě nedokázalo představit, že mně se může něco stát. Až tehdy zažili v podstatě mezi svými rovesníky, že někdo se může stát obětí a není to jeho vina. Někdo může být potupen, ponížen a není to jeho vina. A až teďka následkem toho spousta lidí se snaží zjistit, jaké to bylo během holokaustu, že není to to samé. Jsou to dvě různé události nebo zážitky, ale přece jenom je tam přesah. Takže až teďka se spousta lidí začíná zajímat, protože si to dovedou představit, protože to, co se stalo 7. října, se stalo lidem, jako jsou oni. Není to prostě odděleno tím, jo, to bylo dávno, to se mě netýká. Takže až teďka tam vznikl větší zájem tomu porozumět. Třeba jsem to třeba výborně. Bych jenom k tomu dodal, že promiň, Tomáši. Maličko, jenom jestli máte možnost, tak se podívejte, teďka šel do kin, teďka byla premiéra včera, film, který se jmenuje Supernova. A je to natočený svědectví z telefonů lidí, kteří přežili ten útok 7. října na tom hudebním festivalu. Tam to přesně, co říká tam je, tak tam to všechno je. Já
bych jenom dodal na tom, co se stalo 7. října. Na tom vlastně vidíte, že stát zmizel na několik hodin pro ty lidi, kteří tam byli. Nebyl nikdo, kdo přijde na pomoc. Všechno záleželo jenom na osobní iniciativě a statečnosti. Izraelský stát na několik hodin v té oblasti kolem Gazy přestal existovat. A teď si představte, že takováhle situace netrvala až několik hodin, třeba 36 hodin, ale 6 let. Nikdo nepřijde vám pomoct. A to je v podstatě, v tomhle tom se to dá srovnat. Máte zkušenost se životem v Izraeli, samozřejmě tam je, že se tam léta studoval. Mě by zajímalo, je vůbec něco jako světlo na konci tunelu? Má vlastně palestinsko-izraelské soužití nějakou budoucnost? Má ten konflikt nějaké řešení? Jak ho vidíte? Well, there should be a light, and if we're sitting here and talking about those survivors who for 6 years were fighting this feeling of it's we should believe. I want to be honest with you. It's really hard to see the light at the end of the corridor. And what is going on today with the hostages, for example, that the world doesn't have any means to press the Hamas to give the basic conditions to know who is alive and who is not, to give them visits from the Red Cross, that they don't get visits, no medication, nothing. And so we feel that in a way, and because Israel is of course very aggressive, but on the other hand, in every house that the soldiers are entering, there are bombs, and under the hospitals, under the schools, there are shelters of the Hamas that they use to fight against Israel because you cannot bomb a hospital. So the enemy that we are fighting is so cruel and so manipulating the world to show them how Israel is very aggressive and all the world is saying what is going on in Gaza. And actually, yes, it's horrible, but it's the Hamas fault. It's not Israel that started the war. It's not Israel that is doing those atrocities against civilians. It's a war, and civilians are hurt. So, actually, I hope, I want to be very optimistic, but it's a long way to go there. Yeah, I don't know. Rychlosti přeložila. Říká, že v téhle situaci s tím, jak ten konflikt vypadá, je hrozně těžké vidět to světlo na konci tunela. A že co se týče třeba rukojmích, co tam jsou, tak nevíme o nich nic, podobně jako se nevědělo předtím nic. A oni jsou určitě cítí opuštění, protože nedostane se za nimi Červený kříž, tak prostě, takže je to podobné. Ale pokud dokázali ti, co přežili holokaust, mít nějakou víru v to, že bude lépe 6 let, I just want one thing, one story. One of the kidnapped is a soldier, 18 years old, and his mother, I met his mother, and she told me that his grandfather was a survivor of Terezin. And she said, I hope that my son is strong and will go through it as her father went through Terezin and Auschwitz and survived. So she said, this is the hope that holds me, that if he could go through all this and survive, maybe my son also will be able. Mně se podařilo prosadit
do usnesení poslanecký sněmovny připomínka návštěvy Červeného kříže v Terezíně. Protože my jsme se sešli s rodinama unesených a ty říkali, ptali jsme se, co pro ně můžeme teda udělat, a my říkali, prosím vás, zkuste tlačit na Červený kříž a dělají víc, než dělají. A tak my jsme udělali usnesení, který teďka leží ve poslanecký sněmovně a leží tam už teda poměrně dlouho, protože všichni to sledujeme, jsou prostě jiné války v rámci koalice a opozice, ale tohle to je naprosto, pod to se podepsalo ne pět koaličních stran, ale všech sedm. A je to jenom technická věc, aby se to odsouhlasilo. A je tam teda zmínka o návštěvě Červeného kříže v Terezíně, s tím, že doufáme, že si uvědomuje svou historickou odpovědnost a bude se snažit víc něco dělat dneska. Děkujeme si, pane ředitele. Já myslím, že tak, jak promluvila tam je, tak Míšo, nechceš něco? Tak. Já jsem chtěla vlastně ještě tady holkám vrnu už tu knížku, protože jsem ji chtěla dát Tami za institut This Book Is For You. As a token of solidarity with everyone in Israel, and we all want to see the light and the end of the war, and let these people who survived be our inspiration, as you said. Thank you. And I want to conclude my what I said and saying thank you to the Czech Republic. You're the best friends of Israel that we have today in the world. The president came. The government ministers came. I get from friends all kind of short movies of the demonstration that are here, and all kind of activities to support Israel. And I really want to thank you. We appreciate it a lot in Israel, and people are talking about it, about how the Czech Republic is such a friend of Israel in such hard times. Thank you, all of you. Thank you. Thank you. Děkujeme České republice za to, jak je solidární, prostě vyjádřuje podporu, že mám pocit, že v České republice má přátel. Tak děkuji všem, děkuji pěkně, já si, že jste se postarali teď tečku tohoto našeho setkání s vámi se onou. Budeme všichni věřit, že konflikt nejdříve skončí. Unesení se dostává domů. Budeme věřit a Izraeli držet palce. Děkuji všem. O následném dění nás poinformuje Dorota. Co teď? Dana se hlásí. Dobře. V této chvíli je realita taká, že máme do muzea Gajda. Sice se nepodarilo vyjednat, že by nám odpustili vstupné, ale podařilo. Takže nejenom, že zpráva, že nám odpustí vstupné, budeme mít